Takže čau, už jsem tady zas a asi bych měl Pepu uzdravit, pač má v sobě nůž a já jdu asi rovnou na to. Jo, takže čau. A jdeme teda operovat Pepu. Nevím, jak to bude probíhat, ale bude mu transplantovat mozek a musíme mu vydat ten nůž z hrudi. Takže můžeme jít na to, ne? Takže, jak to tak vidím, tak ten nůž asi nejde vyndat, co? Počkat, zkusím. Nejde. Nejde. Tak ho asi musíme odříznout, ne? Takže počkat. A já tam půjdu odřezávat ten, no. Tak počkejte. Vezmeme skalpel a... Moc to nejde teda, ale nějak to funguje. Takže super, odřízneme to a půjdeme tu krev usušit. Takže může to aspoň fungovat. Takže jako první věc to jdem teda odčistit a bude to docela cool asi. Proč? Protože proč ne? Že proč by si nedal takový chutný masíčko? Si to tak. Teďka už jenom ten mozek a ten bude asi ze všeho nejtěžší. A jdeme na to, no. Uzíznám mu hlavu. Ježiši, tam jsem to nechtěl. Pardon. OK. Máme tady hlavu a bum. Asi bych teďka... Víte co, já ji asi teďka nějak poupravím, zkusím ji rozříznout. Ale tak, máme rozříznuto a myslím, že můžeme operovat. Já nebudu sahat tak do toho bodnu. Mám mozek. Mám mozek. Haha. Kdo má teďka mozek, Tak to mám a sundat. Sundej to. Jo, vlastně já to můžu sundat normálně. Tak, do toho bodat nebudu. To bych mohl zničit ten mozek, takže... Asi to uděláme normálně. Ne, prostě tak. Zatím jsem mu to zoperoval, nevím. Ale praštíme šuterem nebo ne? Ne. Ale probudíme ho fackou. Jo, aby to bylo originální. A plesk. No to funguje. No, takže tohle už asi bude konec. Koukněte, žije. A nemá ani ten. Takže, hele. Je to hotový, takže koukněte, usmívá se. Hele, já bych to udělala se takhle. Tohle je konec a já myslím, že pokud chcete další díl, tak musíte dát like a odběr. Čau.